Ahoj všichni, já jsem Barča. Já jsem Gače. A dnešní video je vlog, tak jdeme do toho. To je táta. Tak ti řekneš něco, ne? Blé. Dobře. Mami, ty taky něco řekni. Řekni něco. Stačí. Dobře. OK, povíš ti taky něco? Jdeme za rodičma. Vidíte tamhle vzadu. Máme se za obraz, ale tady takhle je jeden. Máme se za obraz. Tady by měla být kočka divoká. Tak to je asi takhle vevnitř ve výběhu, ale tady není. Už je unavený Bakoušek, co? Bakoušku, jsi unavený? Asi jo. Ahoj, kámo! Ahoj, kámo! Možná si říkáte, že tenhle celý vlog není o zvířatech, ale je to jenom, jak jsme na nějakých houpačkách nebo na něčem takovým, ale ono je to zábava, jo? Tady je terárium. Tady druhá už nebude, tady asi není nic svěhat. Víš, tady je asi taky nějaký had nebo něco. Hodí, který se tady Gábě nelíbí. Další had, který se nelíbí ani mě. Další had. I had. Nevodě. Tady máme takovýho chameleona, něco na takový způsob. Tady je žába. A tady je žába. Vidíte, a tady je žába. Vidíte, jak se tady odloupává ta kůže? Tady je krásná. Vidíte, jak se prostě tady odloupá ta kůže? Vidíte ty filmy? A tady je taky. Okay.